Iniesta s dvojkou Nando, s trojkou Guardiola, se čtyřkou Koeman, s pětkou Serna, se šestkou Baquero, se sedmičkou Salinas, s osmičkou Eusebio, s devítkou Laudrup, desítkou Vigy a Guardiola, se čtyřkou Koeman, s pětkou Serna, se šestkou Baquero, se sedmičkou Salinas, s osmičkou Eusebio, s devítkou Laudrup, desítkou Vigy a jedenáctkou Begiristem. Sparta Praha, jejíž soupisku sledujete také pomocí obrazových portrétů, má ve své základní sestavě bombu. Nastupuje od počátku Roman Vonášek, fotbalista, který vyrostl v Sokolu Blatná a má na svém kontě pouhé 2 minuty v nejvyšší soutěži v Československu. To znamená, že trenér Dušan Uhrin se rozhodl zdravě zariskovat a poslal od počátku 3 útočníky na hrací ploku. Takže v rychlosti, jak Sparta nastoupí, 1 Kouba, 8 Chovanec, 5 Horňák, 2 Novotný, 4 Vrabec, to je složení zadní řad, 3 Mistr, 6 Němeček, kapitán 11 Frídek, 7 Vonášek a dvojice klasických útočníků 10 Cígl a 9 Černý. Uvidíme, zda Roman Vonášek se 7 bude hrát více vpředu, nebo zda se stáhne do záložní linie. Musí to být obrovská psychická zátěž, ale z jeho centru se zrodila první šance, ještě Lumír Mistr. Zaznamenejme si úvodní rohový kop tohoto utkání. Kamera sleduje muže z městečka volejbalu Odolena Hody, obě v této sezóně poháru mistrů. Ale pozor na Laudrupa. Teď to neudělá dobře Petr Vrabec. Obrovská šance Kuria Salinase. Výtečně Petr Kouba. Brankář pražské Sparty vyřešil nejvážnější situaci dosavadního průběhu utkání a právě mu patří potles vyprodaných spartianských klubů. Ve 12. minutě nám určitě všem zatrnulo. To byla čistá golová šance. Podívejte se, jak probíhala. Salina se pokusil o hokejový blafát, ale naštěstí Petr Kouba jeho umístí. Černý, Koeman elegantně, Vrabec, stále má šanci vystřelit. Zkusil to z dobrých 20 metrů. Petr Vrabec, který dal Subizaretovi góla z volného přímého. Pokud tam jste viděli problémy s fanoušky, věřme, že nebudou některé závratné. Už minule v zápase proti Benfice Lisabon za výtržnosti fanoušku musela Sparta zaplatit pak pokutu 20 000 švýcarských francí. On je mistr. Obrovský fotbalový tahoun, Černý, Siegel. První šance Sparty v tomto utkání, autorem cíle byl Lumír Mistr po spolupráci s Pavlem Černým. Laudrup osvědčil cit. Typický pas na Begiristena, to je nebezpečné, ale Petr Kouba už po několikáté v tomto zápase osvědčil cit při vybíhání a zlikvidoval i tuto šanci. Chtělo by to pokusit se v závěru prvního poločasu dostat se do šance, provětrat Subizaretu, Černý, ano, výtečně, Němeček. Cházelo se na 20 cm. Víte o tom, že bude jednat se zástupci prvního RC Kaiserslautern a se nejpadá Němeček. Koeman vyřešil alespoň na chvíli tu složitou situaci, teď definitivně z pohledu Barcelony Laudru. Ještě šance Baquero. Chovanec ho neodzbrojil, stále Laudru. Ještě šance Baquero. Petr Kouba už po několikáté v tomto zápase vytáhl Spartu z brindy. Ičke, Laudru, posunul na Begiristena a ten neměl dostatek času na zpracování míče. Tady číhá za bukem Martin Frýdek. Zkoušel to chytře do uličky Pavlu Černému, Vrabec, Mistr. Ten prostor je nesmírně přehuštěný. Vrabec. Chovanec. Vonášek. Černý. Vrabec. Bude to podle mě Chovanec. Vonášek. Černý.
Bude to podle mého názoru jen volný přímý kop. Nedostala, věřme, že to všechno ještě přijde. Vyskáčil sobě za retu. Znovu zařazení nižšího rychlostního stupně, Baquero. Salinas, a není to postavení mimo hru, to je nebezpečná situace. Stále Julio Salinas a snad po desáté v tomto zápase jednička podtržená pro Petra Koubu. Černák. Teď měla Sparta neuvěřitelné. Po mistrovi Černý. Odpoví Sparta. Rabec. Voláček, tyčka. Teď měla Sparta neuvěřitelnou smíru. Je to logické, jak odpoví Sparta. Rabec. Výborně. Neuvěřitelná smůla se teď lepí na kopačky. Horstík ho dává obrovská. 21. minuta. Horstík ho 1-0. Podívejme se, jak se ten gol zradil. Radost obrovská a oprávněná. Tak to přeci jen vyšlo, alespoň pro tuto chvíli. Podívejme se, jak se ten gól zrodil. Pavel Černý nahrál, Horsigl skvěle ten míč usměrnil. Já poprosím Juru Bělika o komentář. No, hrelo to pre to branko. Ono to zaváňalo gólom už pri tej vonáškové tyčke, po Petrovom priamom kope a myslím si, že za ten druhý polčas si ten gól ta Sparta zaslužila a zaslúženie vedie 1-0. Bravo. Bengalské ohně v pokutovém území Petra Kouby. Obávám se, že bude znovu tenčí spartianská peněženka. Bo Carlson ve středovém kruhu. Před utkáním jsem s ním hovořil, říkal, že je naprosto klidný, že neví, co je to tréma. Vrapec. Siegl, výtečná přihrávka, Horst Siegl. Břevno už druhé břevno v tomto utkání. Němeček, Bonášek, nepřesně na Sígla, ale tam zezadu sprintuje Lumír. Mistr stále se hraje. Degiristen. Sparta má prostě smůlu. Hraje se dál. Degiristen. Hraje se dál, nevím, zda rozhodčí ponechal výhodu, Laudrup. Kouba má rukou magnet v tomto utkání. Za 5 sekund vyprší 41. minuta druhého poločasu. Opakují to, co je dávno známé. Pokud Sparta zvítězí, má stále ještě naději postoupit do finále poháru mistrů, které se hraje 25. ve Wembley. Josef Chovanec, ale čtyři jeho spoluhráči zůstali radši u středového kruhu. Pavel Černý! Teď musíme pochválit ty Andony Subizaretu a Sparta zaokrouhlila počet rohových kopů na 10. Ale ještě se hraje Michal Laudrup. Porazila zaslouženě FC Barcelonu 1-0 a zůstává ve hře. Hičke. Tuto chvíli je dobojováno, Sparta porazila zaslouženě FC Barcelonu 1-0 a zůstává ve hře finále poháru mistrů. To je výtečné konstatování a děkuji za spolupráci Julovi Bělikovi a předávám slovo na hrací plochu kolegovi Václavovi Svobodovi.